Vymysleli jsme nový zákon, díky kterému je ilegální jíst svýho vlastního koně. Takže přestaň, je to ilegální. Sakra. Teda chci říct, tohle není můj kůň. Tohle je nějaký divoký kůň, kterýho jsem našel u sebe na dvorku. Jojo, nějaký divoký kůň, kterýho jsem našel u sebe na dvorku. To je ono. Aha, v tom případě si ho klidně můžeš sníst. V pořádku. Vlastně víš co, to teda není v pořádku. Už mě nebaví tady ty stupidní zákony. Opouštím tuhle stupidní unii. Nechci být součástí těchto zákonů. A jsi si určitě jistý? Na 100% a neskoušej mě vůbec zastavit, protože já to tu opouštím. No, to dobře, v pořádku. A východ je hned tady. Stačí projít těmito dveřmi a budeš volná, jo? Ne, neskoušej mě vůbec zastavit, protože já odcházím. Jo, chápu, jsi určitě volná, takže stačí projít těmito dveřmi. Ne, ty to nechápeš, nepokoušej se mě zastavit, protože já odcházím. Prosím, zastav mě, já nevím, co tady dělám. Prosím. Okej, klidně, zůstaň. Chceš, abych tu zůstal? Já odcházím. Můžeš mi prosím říct, co to děláš? Já zůstcházím. Jo, já tady zůstcházím. Jo. Ty tomkče. Já tady zůstcházím. O, jasně, mám to. Protože zůstávám a odcházím, je dohromady zůstcházím, jasně. Co je? Co? Někdo mě musel hacknout, ne? Ahoj Německo, právě jsem ti ukradl peníze, protože používáš veřejnou Wi-Fi a nikdy nezjistíš, kdo jsem. Fish, vidím tvoji flajku. A sakra, konec. Vlastně tě právě někdo hacknul? Já. Ahoj lidi, tady autor dubbingu, jsem moc rád, že jste tohle video dokoukali až do konce, protože tohle video mi dalo opravdu hodně zabrat, protože to video má 2,5 minuty obsahu a ještě k tomu jsem zjistil, že až jsem to nadaboval, že k tomu nemám hudbu, takže bohužel tam je trošku jiná hudba než z originálu a doufám, že vám to nebude vadit, protože vám moc děkuji, že jste mě hnali dopředu, překonali jsme 1000 zhlédnutí na mém prvním videu a přesáhli jsme hranici 100 odběratelů, takže vám všem moc děkuji a doufám, že takhle půjde dál, že takhle půjde dál, tak mám neuvěřitelnou motivaci tohle všechno dobit. Díky moc a čau.